Slavnosti mistra Jana Husa se odehrály 4. až 6. července na hradě Krakovci. Právě tady totiž Jan Hus obýval na podzim roku 1414 před svým odchodem do Kostnice. Byl tady fakt krátce, tady byl 3 měsíce, takže se věnoval hodně literární činnosti a připravoval se vlastně na obhajobu na Kostnický koncil. Osobnost mistra Jana Husa, jeho 600. první výročí upálení a jeho odkaz si tady připomněli stovky lidí i řada významných osobností. Byl reformátorem a jak nejdůležitější u něho je ten odkaz na svědomí. Já prostě jsem přesvědčen a nemůžu jinak, i kdyby se skály lámaly. Měl šanci na život a na všecko, kdyby do té Kostnice nejel. Ale historie nezná kdyby. On věděl, kam jede a co se tam s ním stane. To spojení mistr Jan Hus, Jan Žižka, Jiřík Spoděbrat, to byla trojice, která si myslím ovlivnila další život v českých zemích až do dnešních dnů. Jan Hus je do dneška velmi a až silně aktuální. Vlastně všechno, co napsal, až na pár drobných výjimek, myslím, by se dalo aplikovat na současnou společnost. Veme si, že vlastně otázka pravdy. Lidé se snaží nějakým způsobem až skoro bojovat, že jo, se lží jako takovou, ale otázka je, jestli ty zbraně, ty hroty, se kterými se potýkáme, že jo, s tou lží, jsou namířené správným směrem. Jestli bychom neměli začít tak, jak Hus i apeloval, sami u sebe. Hrad Krakovec, který si zahrál například v pohádkách Princ a večernice nebo Ať žijí duchové, je však přístupný celosezóně. A mistrův pobyt vám tady připomene socha, kterou najdete v jeho blízkosti.